tím, tak se opět vydáme tady. Jestli si... Hele! Nazdar kamarádi, ahoj, čau, vítám vás u dalšího dílu z našeho Minecraftu Hardcore a dneska to bude velmi zajímavý díl, si myslím, doufám, že u toho neumřeme, protože jak jste určitě zjistili podle tady nápisu nebo nadpisu nad videem nebo teda pod videem, tak určitě víte, že dneska nás čeká jednoduchá věc a to je lov nebo prostě nějaký hunt na tady na Endermany, protože vlastně v minulém díle jsme byli, že jo, v Netru, na streamu a potom v Netherfortressu, kde jsem teda objevil dva spavnery od vlastně Blazu, takže jsem si nafarmil nějaký Blazerody, já se na to podívám rovnou, měl bych to mít někde tady. Ano, vidíme, že mám celých 34 Blazerodů, to je prostě víc než dost, takže úplně super. Mám tady hodně materiálů z toho netru, to znamená i nějaký netrbriky a tak dále. Netrreky, glowstony, jo, tady jsem vlastně získal z těch magma šmejdů, tady ten magma cream. A mám pro vás velmi zásadní informaci, nebojte se, nebudeme kecat dlouho. Ale je to velmi důležité, co vám chci dneska tady všechno říct, jo? Protože dnešním dílem se naše, vaše, moje, tvoje série o Minecraftu Hardcore trošku změní a trošku jsem si říkal, že bych mohl nastavit ty pravidla malinko jinak z několika důvodů. Vy tady možná vidíte ještě nějaký změny, co tady mám, to vám potom ještě řeknu, jestli i těch změn docela dost, to si ještě ukážeme, než se na ten hunt vydáme, protože venku je den a my potřebujeme noc, že jo, aby jsme ty endermeny mohli lovit, takže potřebujeme noc a bohužel vyspat se přes den nejde, takže musíme počkat, než nám tady slunce zapadne a mezi tím, co nám slunce zapadne, tak si vysvětlíme a ukážeme si tady ty změny. Kamarádi, v první řadě já jsem se rozhodl, že tuhle sérii malinko urychlím a to tím stylem, protože můj hlavní cíl, jak jsem říkal od začátku a vlastně furt se toho držím, je zabít si toho draka, to znamená, že fakt já chci tuhle sérii, už skoro takhle jsme to hezky rozjeli po takové době, tak opravdu chci zabít toho draka, už to prostě chci udělat, takže už to nechci nějak extra prodlužovat, abych zbytečně jako nějak se někde nezabil nebo tak. A takže to udělám tak, že přátelé a kamarádi a banáni moji, prostě všichni, co to posloucháte, poslouchejte pozorně, mám fakt zásadní info. Tady ty úkoly, jak tady mám ještě nedoplněný, to samozřejmě ještě doplníme, ale všechny tady ty úkoly, to znamená postavit ten dům, skeletona a tak dále, psy, sněhuláka, uvidíme. To všechno budeme dělat až po zabití draka. Dneska je nějakýho 8. března, jo vlastně dneska je přesně 8. března, je Mezinárodní den žen, takže MDŽ, takže všem ženám přeju krásný svátek a posílám kytičku, takhle na dálku aspoň, ale to se nás netýká tady v Minecraftu a říkám, že 8. března proto, protože asi 3 dny zpátky nebo několik dní zpátky vyšel Minecraft 1.9 a vy tady vidíte, že já mám pořád Minecraft 1.8.9, takže už bych rád updatenul na tu devítku, teda 1.9, akorát nemůžu, protože jsem si řekl a celkově to bude i lepší, že bych toho draka zabil tady pořád i stejný verzi, protože v té na devítce se změnil end, je tam ten end trošku jinak, je tam přidaný to end city a tak dále a já bych rád toho draka zabil tady právě na té 1.8, jak jsme to rozdělili, tak to prostě dokončíme. A až ho zabiju, tak potom updatenu na 1.9. Takže proto chci, za jeden z důvodů, proč chci udělat to, že teda toho draka zabijem co nejdřív, to znamená počítám už tak třeba, no možná pokud ho zabijem, nechci říkat, že ho zabijem, doufám, že ho zabijem, ale počítám, že pokud by všechno šlo jak má, tak bychom mohli ho sejmout už tak třeba, já nevím, no, za 4 díly, možná za 5 dílů, uvidíme.
Takže proto, že vyšla Minecraft 1.9 verze, tak proto chci to trošku urychlit. Druhý důvod je, že samozřejmě jsem si všimnul, že klesla sledovanost, protože evidentně vás ten Minecraft tak nezajímá, jak jsem si myslel, a vezmu to jakoby napříkladu, jo. Dneska jsem vydal video, co jste určitě všichni viděli, o tom dárku, o tom obrázku, co mi poslal Vojta, ten obrázek té hordy. A kamarádi, bez srandy, dneska jsem to vydal a během asi 2 nebo 3 hodin je tam dvojnásobný počet lajků na tom vlogu a skoro jednou tolik velká sledovanost. Takže teď si vemte, že já jsem vydal Minecraft z toho Netherfortressu a tam je nějakých 20 lajků, to jsem vydal včera. A dneska během 2 hodin je na tom vlogu 46 lajků a skoro 300 shlédnutí, takže si vemte, jaký to je poměr, a já jsem zjistil, že opravdu asi vás ten Minecraft tak jako nezajímá, jak jsem si myslel, nebo teda zajímá, ale už to je možná pro vás i moc dlouhý. Takže z důvodu 1.9 a z důvodu nízké sledovanosti nebo ne tak velkého zájmu z vaší strany jsem se rozhodl tu sérii trošku urychlit teda, takže dneska budeme dělat ty endermeny, jelikož už potřebujeme enderwatchi, aby jsme našli Fortress Stronghold, takže dneska budeme hantit ty endermeny a uvidíme teda, co dál. Já vám rychle ještě představím, tady jsem udělal teda nějaký změny, jelikož, pardon, vydám si žvěkačku, to není slušnost mluvit tady s plnou pusou, že jo, takže tady jsem udělal nějaký změny, jelikož jsem byl v tom netru, tak jsem tady udělal takovýhle krp jakoby z toho netherbricku, což mi přijde docela pěkný. A furt jsem řešil, kamarádi, jak tady udělat ten oheň, jelikož je nesmysl dát si oheň tady do dřevěného baráku, že jak jste jim psali, a je to i logický, že jo. Tak jsem tady dal takhle provizorně jako jack-o'-lantern, neboli svítící pumpkin, takže zatím mám tady ten pumpkin takhle a zatím to funguje jen tak jako taková imitace, jako taková jako ilustrace toho ohně, nevím, zatím to mám takhle prostě, uvidíme, jak to bude ještě dál. Tady jsem dal knihovny vedle postelí a tady jsem pod každý ten úkol vlastně nacpal glowstone, nevím, jestli to je teda úplně ideální, já jsem přemýšlel, že bych tady dal místo toho ještě jakoby ty jack-o'-lanterny a jakmile to bude hotový, tak místo toho bych tam dal ten glowstone, jakože to je teda kompletní ten úkol, takže to se ještě nějak rozhodnu, to ještě uvidím, možná to ještě nějak změním, zatím tady dám ten glowstone, ale možná tam teda dám ty pumpkiny, aby to vypadalo tak, že jako pumpkin rovná se nehotovej úkol, glowstone rovná se hotovej úkol. Uvidíme, tady nějaký knihovny jsem přidal a tak dále. Nebojte se, nebudem kecat moc dlouho, bude to hned, jenom chci rychle popsat, co jsem tady všechno jakoby udělal opět za kamerou. Tady vevnitř nic novýho asi není, si myslím, ale hlavní změny, tada, jsou venku, což jste už možná viděli, že jo, tady. Vy jste naposledy viděli ten plot a tak dále, že jo, to je jasný. A já jsem si tady jsem si udělal takovýhle jako náměstí. Moc se mi to nelíbí, možná to ještě nějak upravím, uvidím, ale každopádně jsem teda spojil ty farmy a tak dále s cestičkama. Tady jsem udělal takovýhle jakoby náměstíčko, takže uvidíme. Tady jsem udělal trapdory, protože tady byl ten plot, že jo, tak jsem si říkal, že vhodnější bude do toho vězení pro dalšího budoucího skeletona dát tady trapdor. Tady jsem postavil, kamarádi, takovouhle jakože těžební věž, hele, nejsem s tím úplně spoko, jak bych řekl, není to úplně teda, jak jsem si to představoval, ale myslím si, že takový ten efekt by to mohlo aspoň trošku nastínit, že to vypadá z dálky jako těžební věž, takže snad to je v pohodě, ale zatím teda to není teda úplně podle mých představ, je to první verze tady té věže, nejsem žádný Minecraft stavitel, takže těch staveb jsem moc jakoby nepostavil, takže na můj skill, hele, to jako v rámci možností bych řekl, že aspoň trošku jde, doufám, takže jako tady je takhle nějak jako těžební věž zhruba. Dole je důl trošku upravený, samozřejmě, to je taky novinka, to jste taky neviděli, ale to si ukážeme až bude den, protože zapadá nám sluníčko a jdeme na ty endermeny. Tady ještě mám, samozřejmě jsem si udělal novou farmu, to jste taky neviděli, ta farma je vlastně, tady levá část je mrkev, pravá část je na brambory. Tady jsem udělal takhle osvícení, nevím, jak to vypadá, nevím, uvidíme, zatím dobrý. A já teda začnu s tím lovem endermenů, protože už tady máme skoro noc a další změny, které tady jsou, samozřejmě další farmy, další tady ještě prázdná farma na ovce, novinky v dole a tak dále, to si ukážeme až teda potom po té první části
Enderman lovu, takže až bude další den prostě, tak na to vlítnem. Takže takhle vypadá ta těžební věž v noci, říkám, není to úplně špatný, já jsem přemýšlel, z čeho jako postavit těžební věž, že jo, nějakou jako tak jako zhruba, tak jsem nakombinoval takhle nějak jako železný mříže, jako takový výstuhy a zbytek vlastně takhle ze dřeva. Doufám, že aspoň to malinko nějakou těžební věž jako připomíná, nevím, samozřejmě není to žádný zázrak, ale zatím stačí. A ten důl je taky upravený, to se podíváme potom. Tak, a jdeme na to, přátelé, já bych možná jako první tady vydal se tímto směrem a musím se začít soustředit. Samozřejmě mám tady full enchantovaný armor diamantovej plus docela silný meč, to jste viděli už minule v tom netru. A tamhle je Enderman. Takže by to nemělo být zase takový problém, doufám, že mě nějak nezabije nebo tak. Už si nebudu dělat ani tu střížku, jak jsem si dělal minule, takovou tu provizorní, takový ten crit proti ním, to si dělat nebudu. Doufám, že je zabiju i tak bez problémů s tímhletím gearem už lepším. A on mi někam zmizel. On mi někam zmizel, ten Enderman. To by mě teda zajímalo kam. Vy tady byl, sakra práce. Teď tady byl. To je ono, jo? Oni se prostě teleportnou někam do háje a máte smůlu. Takže to je přesně to, co já jsem nechtěl. Sakra. Kam on se mi teleportoval? Kam mi zmizel? To by mě teda zajímalo. Hele, prší nám dokonce, naštěstí jsem v menu vypnul zvuky počasí, takže nám tady nehrozí žádnej šum od deště. Ty vole, kam zmizel? Je to možný, jak může takhle zmizet ten Enderman? Úplně prostě, byl tady. No nevadí, tak počkej, takže zkusíme se dostat trošku dál ještě, jestli nebude mít třeba štěstí někde jinde na pana Enderslendermana. Hele, tady pan Kostě. Tady máte, pane Kostě, druhý pan Kostě. Tak, tady jsou koníčci. Koně mám taky v plánu si teď tady ještě nějak udělat. Ale abych si vytvořil laso, kterým toho koně chytím, tak potřebuju slime bally. A já žádný slime bally, přátelé a kamarádi, nemám. Udělal jsem si farmu na slimy, to si ještě ukážem potom. Ta farma je dole v dole, tam u mě. To si ukážem ještě potom, tak uvidíme. Ale každopádně teď si nebudu tady zaobírat, takže koně mám taky v plánu, koně chci taky udělat, ale zatím nemůžu, protože nemám materiál na laso teda, jo. Jsem koukal, laso se dělá, že jo, laso se dělá z pavučin, těch mám dost. Nebo teda, no prostě z pavučin, že jo, ze stringu, co padá z pavouku a ještě právě z toho slime ballu, který právě bohužel nemám. Ježiš, tady je příšer, ježišmarja. Hej, to je fakt záhada, kam on mi zmizel, ten Enderman, to mi neříkej. I tady byl, viděl jsem mu do očí. Koukal jsem mu do tváře. No nevadí, tak jdeme dál zase, no, tak uvidíme. Enderman. No, to je fakt bída, jo, oni jsou prostě málo kdy, jako. To musíš mít fakt jako velký štěstí, aby si je potkal. Nebo nevím, možná dělám něco špatně, ale myslím si, že oni se prostě random spavnujou různě ve světě a prostě záleží na tom, jestli máš prostě kliku a potkáš je nebo ne. Myslím, že nějak to jinak asi jako nafarmit líp nejde, než tímhletím stylem. Potřebuju samozřejmě minimálně tak 3-4 perly na začátek, abych si určil aspoň zhruba směr na ten stronghold. Takže minimálně tak 3-4 perly bych měl mít a pak budu hledat teda stronghold. Což udělám možná za kamerou, uvidím ještě. No ale jako tady přemýšlím o několika perlách a evidentně teda jako nevidím ani jednoho Endermana, to je teda pecka. Počkej, já se podívám ještě tady dolů na to původní místo. Třeba se nám ten Enderman zjeví nějak jinak. Znova, uvidíme. Hele, vidíte, tady tím swordem úplně v pohodě, prostě creepera na dvě rány, jo, není problém. Endermana už jsem taky zabil někde v podzemí, takže tady tím, s tímhletím swordem a s tím armorem, takže snad to bude v klidu. Docela to šlo v pohodě, jo, docela jsem ho zabil rychle a účinně, takže by to neměl být problém zas takovej.
Tak, tady je, dobře, takže já to projdu tudy na druhou stranu, takhle. Tak právě proto, jakoby se už nebudu ani stavět tady ty zábrany proti ním, protože si jako myslím, nechci nějak jako machrovat, ale myslím si, že už bych je zvládnul s tím gírem úplně v pohodě, že mě prostě nemůžou jen tak zabít, ne, kdybych prostě fakt byl totální noob, tak jako se to může stát, ale s full diamantovým armorem a s tím mečem by to nemělo být jako problém je sejmout. Tak uvidíme, no, uvidíme, přáteli. Tak počkej, Zombirus. Žádnej Endermanus, to je špatný. Tamhle kostěhle v kožený zbroji. Dobře, tak já si vylezu tady ještě. To mě štve tam ten fakt, už tam byl, sakra, koukal jsem na něj a on mi zmizí. To je smůla. Jo, by the way, tady trošku nostalgie, tady jsme začali úplně naší sérii, že jo, tady v té díře úplně první noc jsme strávili tady. Takže troška nostalgie pro ty, kteří sledují tou sérii od začátku. Ale, ty svinio jedna. Co to tady na mě zkoušíš? No, teď si musím dát velkýho bacha. Tak dobře, takže my tady se schováme rovnou. Já to nebudu riskovat, protože se bojím, aby mě jaksi něco nesejmulo, že jo, to je jasný. Teď dostanu, že jo, HPčka až na jeden život a pak se mi to začne doplňovat znova. Takže vidíme, že poison trvá ještě 8 sekund. A vidíte, že teď by nebylo moc chytrý být jako nahoře s tím jedním HPčkem, že jo, takže ty vole. Rychle doplň si to, kovi, to není dobrý tohle. Nesnáším ty otravy, to je strašný. No, tak tady strávíme tady delší nějaký čas ještě spolu, než se nám to zregeneruje úplně. A můžeme tady se krásně podívat teda do této opuštěné první místnostky, kde jsme přespali a strávili první noc, že jo. Tak OK, takže já bych si vzal tady ty. Počkám se, až se mi udělá tak půlka. Nebudu riskovat, nejsem blázen, že jo, zase, abych tady riskoval, ale teď už bych mohl, není tady nějaký hezký paťák, no tak tady zase nám svítá výborně, takže mise nebude asi, ten creeper tady, sakra práce, ty parchante. Tak, tady asi nic, dobře, takže tady asi Endermany jako nepotkáme výborně, tak to je teda úplně jako bombastický, to jsem fakt jako nečekal, že nepotkáme ani jednoho. Já se ještě zkusím podívat rychle na druhou stranu. Ty příšer tady je strašně moc, ale bohužel teda ne ty, který potřebujeme. Ale já se nebojím, mám diamantový armor, takže nazdar hoši. Tak, rychle se dojíme ještě. Jako zase to nesmím podcenit, že jo, abych tady samozřejmě nemachroval, že mám diamantový armor a pak spadnu z vejšky nebo někam do lávy, že jo. To by nebylo úplně dobrý. No a žádnej Enderman, tyva, když jsem Endermana nepotřeboval, tady byli všude a teď když je potřebuju, tak samozřejmě tady žádnej není, že jo. To je úplně klasická situace. Já to ještě proběhnu tady. Akorát bych našel aspoň jednoho v tomhle díle. Aspoň jednoho. No, tady už nic není. Už je den, to už je smůla. To už asi nic. Nevadí. Jinak teda, dobře, máme den, OK, když teda hnusně prší jako z konve. Tak teda ukážu změny teda venku, co jsem udělal. Tady mám takhle, že jo, jsem vysadil zhruba takhle random tady ty smrky, který teda asi pokácím na materiál a potom tady mám v plánu udělat taky nějaký takovej les. Takovej les jakoby smrkovej, tak uvidíme, jestli to potom teda nám klapne. Takže zatím takhle jsem random tady naházel po letech vašich typů teda tady ty smrčky, tady jsem vysadil další dřevo, jo, že farma je plná. Mám ještě mraky dřeva v truhlách, takže nemusím se jako nějak strachovat, že mi třeba to dřevo došlo. To je v pohodě. Jinak tady jsem ještě trošku zalesnil ten prostor kolem baráku, to znamená, že tady jsem přidal ještě pár stromů. Furt to je moc řídký na můj vkus, takže tady ještě potom nějaký stromy
dodám, ale zase by to nechtěl mít úplně jako mega hustý, takže pár stromů tady dám, ale nic jakoby zásadního, takže takhle mi tady roste ten strom, teda strom, ten les, nějak, jako tak, dobrý, a jinak, tamhle vzadu jsem teda prodloužil ten plot, právě do té vody, aby mi ty hajzlíci, že nelezli tady tudy, jak mi lezli minule, že jo, k těm farmám, tak jsem takhle prodloužil ten plot, a jak jsem říkal, do té vody, aby to bylo bezpečnější. Jinak tamhle jsem dal redstone torčku na komín zatím, ještě nemám ty pavučiny, takže to si ještě musím obstarat. Takže mám takhle redstone torčku na komíně, stylově, tady mám ty cesty, že jo, jsem udělal takhle trošku. Je to trošku divný, jako mít cesty ze dřeva, jo, ono to působí trošku divně, ale já si říkám, že bych tady, když už, tak bych tady prostě ten prostor kolem toho baráku a tak dále, i ty farmy, všechny jako udržoval v takový jedný jakoby barevný linii, takže jsem i ty cesty udělal ze dřeva. Já jsem si říkal, že možná bude lepší samozřejmě to udělat z kamene, že jo, ty cesty, logicky máš u baráku kamennou cestu, ne dřevěnou, že jo, ale pak mi přijde docela nedostane dobrý, že třeba můžeš mít i prkna, že jo, na zemi v realitě jako cestu, že jo, proč ne, že jo, takže jsem rovnou tady ty farmy, jelikož oni jsou takhle jsou do obvodů dělaný, že jo, ze dřeva, je tady hodně prostě materiálu dřevěnýho, tak jsem si rovnou udělal tady i ty cesty ze dřeva. Není to asi úplně ideální, ale myslím si, že to docela jako účel splňuje a nakonec mi to docela i líbí. Tady jsem teda udělal takhle cestičku zatím slepou, tady budou ty melouny nebo nějaká možná kovárna, to jsem přemýšlel, že bych tam možná udělal kovárnu, uvidíme ještě. Tak, jinak teda, tady jsem naplnil už a vytvořil farmu na prasata, takže vidíte, že se tam chudáci těsněji, hele, přesně jako u nás, jako u nás ve farmách na prasata, je to úplně stejná situace, takže je to velmi věrohodné, takže prasátka, ty mám tady doplná, já je moc nepotřebuji na nic, že jo, maso mám z krav, takže je tady prostě nechám, a tady jsou, možná ještě trošku takhle potom zredukuju ty jejich možnosti, teda ty jejich počty, aby jich tady nebylo tolik, ale prasátka de facto nic nepotřebuji, tak se nechám takhle jako tady, takhle si je tady nechám, no prostě. Tak, tady mám takhle pumpkiny, ty už ani netěžím, těch mám asi 3 staky, to je jako fakt mi stačí, takže ty už nechám takhle, ty už ani nesklízím. Pak jsem tady naplnil teda kuřátkama farmu, takže já rovnou tady vezmu, hele, zobání pro ně. Kuřátka, potřebuji velmi hodně, ale pojďte, budem papat, holky. Takže kuřátka potřebuji velmi hodně, protože já podívám, že z nich padají pírka, že jo, a pírka já potřebuji na šípy. Já abych v endu uspěl, tak potřebuju minimálně tak 2, možná 3 staky šípů, abych měl radši do foroty, jo, takže kuřata potřebuju velmi hodně, takže potřebuju teda ty šípy, že jo, pírka, takže ty tady už farmím, už tady jsou pěkně, už se mi tady množej, paráda. Jinak, tady žádná změna, tady prostě klasická vítová farma, tady přijdou teda potom, sem přijdou ovce, kam jdeš, ty parchante, jeden, tady přijdou ovce potom ještě, asi, s největší pravděpodobností, tady jsou teda krávy, taky žádná změna, masa mám, hele, hromadu, u sebe 33 a ještě myslím, že jeden stak mám někde v truhle, mám takovej dojem. No tak 32, takže mám tady skoro takhle, mám tady stak jídla, steaků hezky, že nemusím vůbec už se trápit s jídlem, mám toho víc než dost, takže krávy mi tady už krásně mi tady už produkujou maso a kůže. Kůží mám taky hromady, takže to už jsem úplně zajištěný, to je úplně v klidu a je to cajk. A my se podíváme na ten důl teda ještě, jo, dolů. Dolů na důl. Tak, krátký střih, já jsem si jenom přepnul kameru, jako vždycky. A my se teda koukneme na tohle, říkám, je to prostě první verze, není to žádný, jako žádná finálka. Říkám, trošku jsem se s tím hrál, myslím, že jsem tak 3x nebo 4x měnil, furt to bylo jinak, ale tohle je teda finální první verze mé těžební věže, úžasné. A tady teda mám žebřík dolů a takhle vodičku skočím krásně dolů.
Tak, tady jsem udělal změnu v tom směru, že jsem tady vlastně takhle vytvořil podlahu dřevěnou, s tím teda jezírkem, abych mohl skákat ze zhora. Malinko jsem tady takhle skrouhnul ty stěny a tak dále. Tady jsem samozřejmě prokopal patro až dolů, že jo, abych měl vlastně dvě úrovně. Jedna první úroveň bude tady, do toho mého podzemí baráčího, že jo. A tady potom dole bude ještě někde druhá úroveň, a ne, vlastně kecám, to už bude normálně dolejšek, konec, takže bude tady takový dřevěný mezipatro a tady ten dolejšek jsem teda ještě nedělal, to je teda ještě kompletně nehotový, tady se na to ještě vrhnu do budoucna někdy, takže tohle je taková jako první verze mýho dolu, je to takový chudý, samozřejmě nic extra, tady jsem udělal takhle, jakoby, aby to korespondovalo s tou věží, takovýhle jako dřevěný a kovový podpěry, jakože výstuže do toho dolu, že jo, aby to bylo takový trošku aspoň reálný, že máte ofiko vyhloubený důl do země a po stranách ty výstuže, které vám vlastně zabraňují tomu, aby ten důl sesypal na sebe dohromady, že jo, takže takhle jsem jakoby zkombinoval, aby ta věž měla nějaký důvod, jo, tady mám takhle různý, takhle ty podpěry jsem udělal, tady ty kovové podpěry a tak dále, aby ta věž prostě měla nějaký svůj smysl, nějaký svůj důvod, tak jsem právě tady to myslel jakoby tak, že ta věž vlastně jakoby drží ty podpěry v tom dole pohromadě, jo, takže má to trošku takový i svůj jakoby reálný smysl si myslím, ale chápu, že žádný zázrak to určitě není, že jo, takže takhle bych teda viděl první fázi prvního patra dolů, pak se ještě vrhnu teda na to druhé patro a když jsme tady, tak se rovnou podíváme na ty slimy, jo, tady jsem si udělal vpravo, tak jsem tady trošku upravil ten střed a tady jsem si, kamarádi, vykopal, jo, takovouhle místnost, nevím, co dělám špatně, ale prostě četl jsem všude na internetech a na YouTubech, že když jste pod úrovni 40, což já jsem na úrovni 27, takže jsem pod úrovni 40 a máte takovouhle místnost velkou, vyhloubenou, 16x16 kostek, což já mám taky, 16x16 kostek, tak by se vám měli tady v té místnosti spavnovat slimeové. Ovšem, mně se tak neděje z velmi neznámého pro mě důvodu, nevím teda proč, takže když tak prosím vás mi napište, kdo to ví a kdo má zájem mi to napsat, tak prosím neváhejte mi to napsat, lidi, co je tady špatně, jo? Hele, jsem pod úrovni 40 a slimeové se prej spavnujou od úrovně 0, do úrovně 40, takže to bych měl splňovat. Místnost je velká 16x16 kostiček, 3 kostičky, dokonce 4 kostičky na vejšku, takže nechápu opravdu a s mým minimálním Minecraft skillem nechápu, co je tady teda špatně a proč se mi ty slimíci tady nespawnujou. Takže když tak mi to prosím napište, kdo to ví, byl bych teda moc vděčnej, kamarádi. Takže tohle je moje teda evidentně nefunkční slime spawn místnost, tak uvidíme, jak to bude do budoucna. Jinak trošku jsem prozkoumal podzemí, malinko jsem prozkoumal podzemí, trošku víc. Mám další diamanty, kamarádi, a já jsem vlastně si rozhodl, že budu dělat, jakoby tady mám ty tři, že jo, a tady mám tři další. To už jsme jako zhruba nějak prolezli. A tady jsem si udělal další takovejhle zkušební vrt. Tada! A je tady krásně, jedenkrát dia, velká jeskyně, nedokončeno. A když se podíváte, tak tady ta nádherná ložiska diamantů nejsou vůbec malá. Máme jich tady celkem 4, 5, 6. Takže 6 diamantů, takže s forčnem bychom jich mohli vykopat klidně i 10, 11. Pokud budeme mít trošku štěstí, uvidíme. Takže velké ložisko diamantů a tamhle vzadu je obrovská, ale fakt, přátelé, obrovská jeskyně a mega velký jeskyní komplex, který jsem se neodvážil prozkoumávat. Tam se podíváme buď to v dalším streamu, nebo v díle, nebo za kamerou, uvidíme ještě, ale zatím jsem si říkal, nebudu to pokoušet. Objevil jsem si to a vrátím se a pak tam přijdu zase někdy příště, aby tam náhodou jsem někam nespat. Už jsem tam prostě byl moc dlouho, tak jsem se vrátil. Ale tady teda mám diamanty a mega velkou jeskyni, která je opravdu bohatá a neprozkoumaná. To jsou novinky z podzemí. A já se už možná vrhnu trošku tady podívat se nahoru, na povrch,
jestli náhodou už nebudeme mít třeba ten den, uvidíme. Teda den, kecám, noc, já potřebuju noc, že jo, naopak, většinou jsem zvyklý, že potřebuju den, ale momentálně potřebuju noc, takže... Když tak pište, proč mi ty slimeové tam se nespawnujou, nechápu teda, co je špatně. Vím, že asi chyba bude u mě než u Minecraftu, samozřejmě vím, že něco tam jsem blbě určitě udělal, protože nejsem samozřejmě moc Minecraftu znalý, jak všichni víte, takže když tak každý tip já ocením. Hlavně teda, proč se to tomu tak neděje. Hele, venku je noc, takže jdeme na to, druhý kolo, přátelé. Druhý kolo tady farmingu a huntingu. Endermenů, Slendermenů, takže jdeme na ně. Náhodou jen tak čirou tady v okolí, asi nic nebude, nic nevidím. Tak se opět vydáme tady, jestli si... Hele! Oh! Ale, nekecej, tak jdu po něm. Ty vole! Ty si děláš srandu. Oh! Ty krávo! Tak teď mě zamrazilo jako prase, ale neuvěřitelně mě zamrazilo. Co tam sakra dělají dva? Co tam sakra dělali dva u sebe? Ty vole, cože? Ale dobrý, tady vidíte, že... Tady jsou další dva. Tady vidíte, že mě moc neohrozí, jo? Že moc mi nedávali. Byli na mě dva parchanti a stejně jsem přežil, takže... Jdu po nich zase, jo? A ten druhý je kde? Vyhovada. Tamhle, rychle ty kosti zabít, ty vole, to je drama, počkej, teď se tam, nám to tady nějak teďkon zkomplikovalo, moment, najednou čtyři endermeni, ty vole, tak pojď ty hovore, a perla zase nic, ty vole, já zabiju čtyři endermeny a spadne mi tam jedna perla z nich, jo, sakra, perla se vyplatí, přátelé, ale vidíte to, kamarádi. Ono to nebude tak nebezpečný, jak se může zdát, jo. Protože fakt ten armor je docela slušný a vidíte, že fakt mi skoro nic neudělají, jo. Takže to je dobrý. Zaklepu. Nechtěl bych to zakřiknout, ale tam teda jsem se lek jako prase. No to bylo teda nepříjemný, tohleto. Já říkám v pohodě, že jo, tam prostě Enderman jeden, konečně jdu po něm a najednou blik a tam najednou dva. What the fuck? Takže tady žádný teda perly z nich nepadly, jenom jedna chuděra. Já se radši ještě koukám, jestli jsem třeba někde náhodou nepřehlídnul někde. Dobrý, snad ne. No ale dobrý, hele, takže trošku smůla, samozřejmě ze 4 endermenů nám padla jedna perla, to je smutný příběh, ale aspoň něco. Lepší než drátem do voka, že jo, jak se říká, takže to je docela dobrý. A já jdu dál, jo, já běžím dál zase. Ty vole, fuj, upřímně, tam v té první situaci, jak jsem potkal ty dva, tak mě teda hodně jako zamrazilo, úplně jsem se spotil, přátelé, z toho. Fakt, úplně mráz po zádech a úplně, už jsem viděl kámo, jak to končím tu sérii, jak jsem mrtvej. Už jsem fakt si skoro připravoval tyhle řeč, prostě, že tak je to tady a už jsem tuhej, ty vole. Oh man. To nebylo dobrý vůbec, ale hele, dobrý, za stokovi tak nepřeháněj, protože to nebylo tak strašný, že jo, oni mi jako s tím armorem moc jako nedávají a kor ten meč, že jo, je docela silnej, takže je zabiju na relativně pár rán. Už to prostě není jako tenkrát, když jsem potkal Endermany poprvé, že jo, s iron armorem a s iron mečem, to bylo o něco těžší. Tykon to je docela v klídečku, takže jdeme dál, ale furt se může stát nějaký blbej fail a furt můžu chcípnout, to je jako o tom žádná, jo, takže si nemyslete, že třeba jako jsem nějaký už v pohodě, nejsem, jsem pořád stejně opatrný, hele, creeper, tak tady máš smrt, tak si ji vem,
dokud jí nabízím. Ber nebo nech bejt. A mě by zajímalo, jestli náhodou se nám nepoštěstí ještě nějaký Enderman a tamhle je hoši a děvčata. Rychle po něm a držte palce, ať mi padne perla. Ne, vole, zase nic. Hele. Ow. Wow. Jebo, ty vole. Nazdar. Ty blázne, tři creepři, what the fuck? Co to je za ten tohleto? Prej, kolik ti je? Ty ve 27, nás taky, ty vole. Oh shit. Ajajajajaj, takže dobrý, výborně, pátej Enderman a stále jsme na jedné perle, tak to žádnej zázrak. Teda, to jsem čekal, že z tohle z toho už to padne. Nevadí, možná se nám poštěstí příště. Jdeme dál. Creeper. Druhej. To je prostě pecka, jak je zabíval na dvě rány, ne? Chápeš, vidíš to, bouchnul u mě, hele, a půlka srdíčka, jo, že úplně easy peasy, jo, úplně easy mode, jako to už prostě s tím armorem jako v klidu, vydržím hodně, ale musím teda říct ještě jednu věc, že samozřejmě bych jakoby nerad nějak tady, ty vole, plejtval tím armorem, jelikož každý výbuch, že jo, mi to snižuje durability, že jo, takže bych nerad jako nějak zbytečně tady bouchal, abych o ten armor nepřišel, že jo, přece další nemám, že jo, takže čím méně výbuchů, tím lépe, samozřejmě, ale zatím v pohodě. Tak co, už nám svítá tamhle, ještě jednoho Endermana, to zvládnem, že jo, ještě jednoho, pojď. No tak, ještě jeden Enderman, musí tady někde být. No tak, objev se. Nech plynout barvy a představy. A tak asi nic, OK, takže máme den. Zabili jsme 5 Endermanů a z toho teda nám padla jedna umolousaná, ufňukaná perlička. Která sice se počítá, to je jasný, ale teda, že by to byl nějaký zázrak, se hovorit jakože nedá, že jo. Tamhle jsou koně, kdy si často pletu s Endermanama, že jo, jsou taky podobný v dálce, že jo, často můžeš splíst. Ale jsou to pouze koníčci, no a dobrý, ale takže tady teda nic, tak já se vrátím zpátky a přemýšlím momentálně, ty vole, zase tady jsem riskoval. Přemýšlím momentálně, jestli třeba jako ještě počkat na třetí noc, nebo ne, uvidíme. Asi jo, dáme si ještě třetí noc, že jo. Ale do třetice všeho dobrýho, co říkáte. A mám takovej plán, že bych došel v té noci do vesnice a cestou právě se potkal s těma potenciálníma Endermanama a ukončil tento díl ve vesnici. No uvidíme. Tam už jsme dlouho nebyli, že jo, ve vesnici. Jinak tady, jak jsem říkal, plánuju do budoucna postavit ten smrkovej les. Možná bych to udělal tak, že bych spojil jako tady ten les s tímto. Takhle těmi smrky. Uvidíme ještě podle saplingu, kolik ještě bude a tak dále. Uvidíme. Tady to nechápu taky, jo, prostě. Takhle ty stromy mě krásně vyrostly a tady ten prostě ne. A řekni mi proč, jako. Možná, že tady ta... Ne, to jsem nechtěl, ty vole, no tak, covid, seš lama. Bože. No nevadí, no, tak trošku se to i jako hodí, protože já jsem chtěl říct, že právě možná ten strom neroste, protože kolem něj byla ta tráva, jo, tak možná proto mi to nerostlo. Nevím. Když tak opět, kdo by to věděl, tak neváhá a napíše určitě, proč mi to neroste. Nevím, uvidím. No a co ještě novýho tady mám teda? To jsem ještě jako nějak možná neukázal všechno, nejsem si jistý. Tak se ještě zkusíme vrátit tady dolů, teda ke mně, do baráku.
počkáme na třetí noc. Takže prasátka jste viděli, to jsem vám říkal, tady ty cesty, zatím teda takhle to vidím, říkám, všechno je první verze, možná to ještě nějak upravím, uvidíme, takže tady takhle jsem udělal ty náměstíčka prostě jakoby z kamene, ale objekt, ty cesty okolo a tak dále, ze dřeva, hele, nějaký utečenec, tak rovnou upravíme, tak. Tady kur domácí funguje, já možná bych mohl využít to, že tady jsem takhle hezky u těch slepiček aktuálně a možná bych tady vyházel nějaký vajíčka, nějaký vajíca. Hele, tady mi chcípnu pumpkin, nevadí, to můžem taky asi rovnou napravit, ale co tady dělá zase nějaký útočenec, který... Tak. Vidíte, pírka už fungují, tak jdeme na to. Má to nich na peru, žádný stres prostě, tak. Možná tady ještě bych mohl sebrat, počkej, já bych tady mohl ještě sebrat ty zbylé vajíčka. Wow, tak tam je. Ojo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 j
zavřem, no ty máš smůlu, nemáš utíkat, tak tady máš, no tak to teda pokazila holka, to jsi neměla dělat. Tak. Vyházím to tam, normálně nezajímá mě, že to tady jako někoho zraňuje, dobře. Tak, říkám, tady ještě teda naflákám potom ty ovce, tady teda nic, a tady teda pěstuju bramburky a mrkvičky, takže to bych mohl sklidit. Tak, bramburky, pojďte ke mně, pecka, hele, 50 mrkví skoro, super. No, dokonce víc ještě. Tak, já tady ještě nafarmím takhle, teda nafarmím, tak je to. Tady ještě. Takhle to ještě tady zasadím znovu, samozřejmě nejdřív skliď a potom zasaď. To je jasná věc, o tom není pochyb. Takže takhle, oh yes man. Co ty tady zase, prase jedno, co ty tady zase. Uděláme si, přátelé, spolu tady takovou jakoby farmářskou údržbu, jo? Jak to dělám prostě po každý, takže já bych tady ještě sklidil, hele. Víš co, má to sklidím všechno. Nazdar. Jsem někam dost. Ty slepici dělají strašný bordel, ale úplně neuzdelné. Nevadí, to tomu patří. Aspoň tady máme takovou atmosféru toho statku, že jo? co jsme chtěli, že jo? Tak. A já si vezmu tady hou. Opravím tady nějaké nedostatky. Toto, ano, tak, zasadíme nová semínka. Všichni rádi farmaříme. Mě to docela baví farmařit, to mám rád, já rád farmařím. Jak v reálném životě, tak v Minecraftu. Tak, good, to je dobré. Ještě nakrmil zbylý slepice. Hele. Tak, já mám tady mrkev, to bych tady ještě trošku přikrmil, tady sympatiáky. Máte hlad, duši? Tak pojďte. Bude žrádlo. Takhle to tady nakrmíme, jo, a těch je co nejvíc. Říkám, pak je trošku zredukuju, malinko je upravím, pozabíjím, abych měl tady větší prostor, teda aby oni měli větší prostor, ale de facto prasata nepotřebuji na nic, jo. Jak jsem říkal, že žrádlo mám nejvíc zkrav a tak dále, že prasátka jsou taková jenom kosmetická záležitost, tak tady buďte hoši. Já tady ještě teda udělám toto, že vykopnu tady tak, ano, a rovnou si z toho udělám nějaká semínka. Šup! Tak, opraveno, bomba. A ještě bych mohl ty krávy, že jo, nakrmit. Krávy, jak si vlastně povídáte, krávy, jakou máte řeč. Tak, ukáž, kde je slunce. Támhle, už se nám to blíží, za chvilku bude opět západ slunce, že ještě uděláme tady jeden výkrm.
Tak holky, poslední výkrm a potom půjdete pod kudlu už. Já vám to jasný, jako jo. Takže ještě si můžete poslední tady papáníčko, jo, a pak hurá na porážku. Bude masa. Bude masa, no skočíme mezi ně. Skočí mezi ně a nějaká prča. Tak. Je to nakrmím všechno, má to hlad jako vždy. Krávy, krávy, jak si vlastně povídáte, krávy, krávy, jakou máte řeč. Tak, napapám se a já bych se z toho dostal nějak ven. Halo, pomoc, hilfe bitte, hilfe mi, scheisse, my snowboard. Halo, scheisse, my snowboard. Dobrý, dobrý, dobrý. Ale, ne, ne. Tak to vůbec, tak tady někdo umře. Nazdár. Tak, vy máte smůholky, neměli jste víc ven. Hele, já jsem koukal, tady mám nějaký potion of healing. Kde se na to přišel, to mi padlo z nějakého moba, nebo co? To mi muselo padnout z nějakého mobíka. Potion of healing, OK. Hele, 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 hele. Mazej zpátky, ty potvoro jedna. Já ti dám utíkat mi tady. Z ohrádky, já ti dám utíkat mi z ohrádky. Holky, to je odstrašující případ, jo? Kdokoliv uteče, dopadne jako tady vaše kamarádka. Sakra práce, tak. OK. Jinak, já teda už bych možná tady mám takovou venkovní truhlu, zatím jsem neudělal ten zahradní domeček, to ještě postavíme. Takže sem také dávám nějaký ty, jo, nějaký to krmivo a tak dále. Takže to nemusím dávat dovnitř do organické truhly, to je zbytečný, takže to dávám. Tak, tady mám teda ten potion, a ten potion si dám sem do vzácných věcí. To už bych si taky mohl tady trošku upravit, už se mi to nějak hromadí, koukám, je toho víc než dost. Takže možná udělám nějakou speciální truhlu jenom na nether věci. To by se asi šiklo. A redstone, tady dám teda do armor truhel, dám kožený armor a luk, co mi padnul z potvoráků. Tady si dám pírko, kosti, já mám kolik mám, stack a půl kostí, jo, to je slušný. Tady si dám zkažený maso, to chci, to mám rád, hlavně na Vánoce, mám rád zkažený maso. Tak, tady mám, vidíte, už plnou truhlu kamení a hlíny, to znamená, že už taky budu muset nějak časem, možná co nejdřív, už udělat nějakou, trošku tady upravit malinko ty truhly. Protože místo nám jaksi dochází, kamarádi, takže chtělo by to malinkou úpravu. Tak dáme si enderpearl do vzácných věcí, já možná mám ještě někde nějakou jednu, si myslím. Ukaž? Ano, ano, tak už mám celkem dvě enderpearly. Super, dvě enderpearly a co dole? Dole žádná změna asi není, že jo? Jinak tady to plánuju ještě tady, to udělám možná ještě dneska. Tady ty stěny kamenný chci udělat ze stone bricků, aby to vypadalo trošku líp, že jo, takže to mi tady čeká ještě udělat ty obvodové stěny, strop a podlahu ze stone bricků. To vězení musím nějak už dodělat taky, jo, tady ten strašný jail na skeletona. Tady musím udělat ještě tu enchantovací místnost, vidíte, že tady taky nic, žádná změna neproběhla. Možná tady jsem si dal krafťák jenom, ale jinak tady chci udělat právě, říkám, tady ty chodby ze stone bricků a tady to z nether bricků, jo, takhle, takže nějak to nakombinovat. Něco bych si enchantnul, ale nemám co, kamarádi, počkej, tak zkusíme to udělat, moment, mám hodně levelů, tak se mrknem, co nám to hodí schválně, jo. Máme čas? No, už ani ne, takže to necháme na jindy. No počkej. Uděláme si rychle ještě tady ten meč zkusíme a zkusíme si ještě v rychlosti, nebo ne? Ne, ne, ne. Ale tak ten meč zkusíme. A ne, kašlu na to. Dneska enchantovat nebudem, už jsme enchantovali několikrát předtím, takže vzhůru do toho, přátelé. O farmu je tady evidentně postaráno, všechno běží, všechno roste, všechno papá. Takže postaráno a tamhle ještě nějaký stejky, jak může, ber to kolik rychle. Chudinky, jak se tam tlačej na sebe, nebojte se, za chvilku půjdete pod kudlu všichni.
Tak a já se vydám od mého baráčku teda směrem k vesnici. Papa, ahoj, ahoj. A budem teda doufat, že potkáme aspoň jednoho Endermana, uvidíme. Třetí noc může začít. Hoši, tak já tady se nebudu s vámi zdržovat, to na to kašlu. To se na mě nezlobte, ale to se tady nebudu s váma plácat. Já potřebuju pouze Endermany, takže tady kostíka můžeme zabít cestou, to nás nezabije. A koukejte po Endermanech. No. Zatím klasika, já se možná ještě než se vydám k té vesnici, tak... Ježiš, těch pavouků, tak tady je. To je hrozný. Tady máš meč v ruce, jo, ty parchantere. No hoši. Já tady nebudu s váma nic tvořit. Nezlobte se na mě. Dneska ta party bude beze mě, jo? Si musíte nějak smířit. Tak já tady ještě takhle zběžně kouknu tímto směrem. Jestli náhodou někde tady v okolí třeba nebude Enderman, co? Nic, dobře, tak jdeme směr teda vesnice. A doufám, že u vesnice budem teda úspěšnější a hlavně možná cestou teda budem úspěšnější. A ten krásný černý kůň, ne? Toho chci. No. Prásk. Nejdřív musím ale sehnat ten slime ball na laso. Jinak mám smůlu. Tak jo, jdeme k vesnici. Tady teda se vydám od mé wood farmy. Tudy to znáte všichni, že jo? Tak ty tady nemáš co dělat, hochu. Se vydám tady. Po mé krásné osvětlené cestě. Směrem k vesnici. A pořád jedním očkem koukám na případné Endermany. Zatím teda je to bída jako kamarádi, jo. Hlavně je smutnej ten drop, jo. Zabiješ ty vole 5 Endermanů a padne ti prostě jenom jedna perla. To mě ho vyndej teda, jak se říká, jo. A tak hele. Jak se říká, hele, smůla ve hře je štěstí v lásce, jo. Ale každopádně doufám teda, že mi to třeba ty Endermeni vynahradí příště, že třeba budou šedřejší na ty perly. Je, já vůbec jsem nemám hlad, teda mám hlad. Tak, mám hlad. No tak, aspoň jednoho ještě potkat. Aspoň jednoho sympatiáka ještě potkat. Please. Ale toto je nepříjemné. No tak nevadí, tak jdeme dál, cestou teda jsme nic nepotkali. Samí zombíci, samí skeletoni. Tady je ten létající ostrov, u kterého jsme se minule ztratili. Sheep. I got sheep on my bed. Wanna the Italian man who went to Malta. Wanna day I wanna go to a bigger hotel. And there was no sheep on my bed. Call the manager, there is no sheet on my bed. I wanna the fuck. What do you mean, fucker, you son of the bitch? I don't know why she calls me son of the bitch. Kdo to nezná, nechce podívá na YouTube, je to snad jedno z prvních videí, co na internetu bylo v životě snad. A jmenuje se to The Italian Man Who Went to Malta, neboli Ital, který jel na Maltu. A mluvil anglicky, tou anglicko-italštinou, takový kreslený příběh, to je strašně vtipnej, strašně krátkej a vtipnej a skvělej, takže... Kdo to nezná, tady to Italian Man Who Went to Malta, nechci napíše do YouTube The Italian Man Who Went to Malta. Uvidíte sami, one day I go to the bigger hotel. Dobrý, nechám to už bejt, tady vidíme vesničku. Tam je nějaký sprinter, ty vole, ten sprinter villager. A já teda půjdu trošku dál, jelikož mi je úplně jasný, že ty Endermani se nebudou asi vyskytovat někde blízko světla, že jo? Takže budou někde dál, logicky od světelného zdroje. Co to je tam?
Tam běhají ty vole jak na 1. mája. Co děláte, Joši? Oh shit, ty hajzle. Au. Takže... OK. Kamarádi, ani fucking jeden Enderman. Ani fucking jeden Enderman. To mě fakt jako, jak se říká, poser na holý záda. A co to tady je? Ne, ty si děláš prdel. Oh. Cože, ty vole? Počkej. Tak tady si udělám značku, ale okamžitě. Protože co jsme to viděli právě teď, kamarádi, já tam nechci moc blízko, teď vedne, když tady jsou ty potvory, ať tam nespadnu, ale tamhle je důl. Tamhle je důl. Oh. Sorry, že řvu, ale já jsem strašně šťastný. Ty vole, tak to je hustý. Počkej. Takže tady si dám značky, okamžitě, hned, takhle rychle. A tam je důl. Hej, to já jsem hledal strašně dlouho, normálně jsem to už... Už jsem to normálně vzdal, že ten důl nenajdu nikdy. A já tady, ty vole, při honbě na Endermany najdu důl. Tak tam se podíváme, kamarádi, v příštím díle. To je jasná věc, takže to čekejte, v příštím díle nás čeká tady odsaď prozkoumáváníčko tohodle do... Ty vole, no dobře no. Tak jo no. Tak je to v hajzlu no. Ach jo, tak to je dobrý no. Kamarádi, já se musím napít. Ty vole, já jsem to ale tušil, jako já jsem si říkal, nechoď tam kovit ty vole k tomu, je tam fakt vejška. Je tam fakt vejška. Něco ti tam schodí prostě no, ty vole, až mi je úplně mokro ty vole z toho. OK no. Tak dobře no. Ach jo. Ty vole. Tak je po sérii, no. Dobře. Dobře, no. Tak je po sérii. Já jsem přesně věděl, že to skončí prostě nějak hrozně blbě. Nějakou hroznou náhodou, jo. Že... Jednoduše, to nebudu nějak čekat, že to nebude ani láva, ani prostě Enderman, že to prostě bude nějaká totální blbost a to se přesně stalo. Takže tady vidíte, v noci mě tady sestřelil prostě skeleton do propasti a moje série tím pádem končí teda. Takže super no. Ale jednou to muselo přijít, prostě je to hardcore, jednou to muselo přijít, takže nedá se vůbec nějak svítit, nic se nedá dělat, takže bohužel. Bohužel teda, OK no, ty vole, fakt hele, nemám vůbec co říct ani k tomu, fakt jsem z toho docela naštvaný. Ty vole, tak se do důl nepodíváme no, tak jsem našel důl, ale je mi to úplně na hovno teda no. Já se pojďme, jak dlouho natáčím ještě. No, už to je fakt asi skoro hodina, ten díl, takže dobrý no, tak to je teda
To je teda konec, kamarádi, a... Já fakt nevím, no. Fakt jsem z toho docela naštvaný, no. Nedá se nic dělat, hele. Prostě... Tak to mělo být. Jednou jsem prostě musel chcípnout. Draka teda jsem nezabil. Takhle blbě umřít teda, to se prostě stává v hardkoru. K tomu to patří, nedá se nic dělat. Jsem teda tuhej. Je po sérii, takže někteří mají radost, že Minecraft konečně skončil, evidentně. Je to tak prostě, no. Takže nás čekají jiný hry, jiný série, hlavně ten Legion, WoWko a tak dále. A hlavně mi napište třeba, jestli byste chtěli, abych třeba pokračoval v nějakým jiným světě, třeba v té 1.9 nebo tak něco, jelikož každopádně Minecraft hrát budu i dál, protože chci hlavně tu 1.9 zkusit, teď co vyšla, že jo, ta nová, takže tam je strašně moc změn, takže chtěl bych to minimálně vyzkoušet. Takže když tak lidi napište mi, jestli máte zájem o to, abych třeba pokračoval ještě dál, aspoň pár dílů, třeba z té 1.9, uvidíme. Nebo třeba nějak ten svět dostat zpátky, jelikož možná to jde nějak třeba ten safe jako nějak uložit a vrátit se někam zpátky, nevím. Možná to nějak jde, takže jestli by třeba jste chtěli, abych třeba dal druhý pokus na toho draka, nebo já nevím, prostě tak to písněte, ale každopádně tohle je konec. Tohle je konec. Game over. You cannot respawn in hardcore mod, takže napište mi, jestli byste chtěli třeba ještě nějaký Minecraft, ať to je nějaký nový svět, nebo já nevím, třeba to ještě půjde nějak zachránit, já nevím, uvidíme. A dá třeba druhý pokus ještě na toho draka. Nevím, ale už to prostě nebude ono, i kdyby jo. I kdyby to, tak to prostě nebude ono. No uvidíme lidi, takže každopádně díky za sledování tady té série, fakt jsem docela zaskočený, až mi fakt úplně skočilo srdce do žaludku skoro, ty vole, ale tohle je konec, takže tímhle tím dílem končí moje Minecraft série oficiálně a jestli budete chtít třeba ještě něco navíc, tak je to pouze na vás, takže pište do komentářů a já děkuju teda za tady tu sérii, za vaši sledovanost, podporu, komentáře, tipy a tak dále. Ale učím se. Tak jo, jdu se asi opít, nebo já nevím. Docela mi to mrzí, no. Co mám dělat? Tak se mějte. Díky moc za celou sérii a ahoj, čau.